Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Hej, naháníme ty vzbouřence. Godric, já si je pletu ty bláho z nějakého důvodu, jsem si je začal plíst poslední tři epizody. Grimgor jede zpátky do Kragu, se zase podívat domů, jak to tam vypadá, co se změnilo. Tady buď to můžeme vyrazit vstříc nepříteli, který se skládá hlavně ze střeleckých jednotek a z jízdních. Které, ne, tam bude určitě zase nějaká taková jednotka. A nebo možná goblini tam budou. Buď to tam, podle mě, tři možnosti tam jsou. Buď to goblini, nebo střelci goblini, anebo jízda goblini. To by tak sedělo, že to má po dvou. No, my máme co? My máme tak z půlky čtyři poloviční regimenty, dva víceméně plný, dva plný a dva regimenty jízdy, jedna ze třetiny. Ne. Místní. Já tady nemám žádný budovy? Na verbování? No fakt, že ne. Musíme postavit tohle aspoň. Tak. Dobře. Dobře. V Dokkarazu můžeme postavit tohle. Bude to k ničemu, Dokkarazu. Kde je Dokkaraz? Tady Dokkaraz. Dokkaraz, to tam by se hodilo docela. Protože nám to ještě odemkne, že jo, tohle. Tam bude moc něco postavit. Asi tam postavíme něco na poslušnost možná. Ty král, vidíte to? My jsme byli úplně těžce v mínusu. 3200, to je docela dost, 3200. To se mi teďka nechce dávat úplně. To se mi teďka úplně jako nechce dávat, prosím, pěkně. Co tady nahoře? Ty můžeš už, konečně. Počkej, co to dělá? Přepad. Magické proudění. Nakaza chaosu. Nevadí, musíme s tím rychle dojít. Spojit se, ať ta armáda, teďka tahle armáda je v podstatě jako armáda, která nás stojí peníze. Armáda, která nic nedělá, stojí nás peníze a je to špatný. Dobře, tady v téhle provinci je to špatný s tou poslušností. Což jediný, co s tím můžeme, je, že můžeme jen tak koukat. No tady se staví, a tak to se postaví. No, se trošku zlepší, kolik 8, no moc ne, to bude furt minusu. To je teda všechno asi, že? Na mase necháme toho skafagarovýho kamene. Co tam můžeme dělat, no? Problém je, že my teďka přijdeme o tyhle příjmy, o příjmy těch z těch provincií, což bude výrazná rána teda do našeho rozpočtu teď. Tak na to se fakt netěším. Možná bychom se s Kafagem mohli teda zase odejít a dělat něco tady v těch provinciích, protože tam je teďka docela zbytečný a nemyslím si, že by byl úplně platný, nebo respektive myslím si, že bychom mohli uplatit někde jinde. Tak, já na něj budu zapomínat, ale to nevadí. On se automaticky posunul vždycky. Dobrý. Namas má moc schopností. Namasy. Hele, Namasy, ty máš tady obřího pavouka, ty kráso. A že ty stejně teďka nebojuješ, tak to bych ti odal pak někdy potom. Ale ty teďka nejseš v boji totiž. Nejseš přiřazen k bojové armádě. Což připadávač. Infiltrátor. Poškození hradeb. Potřebujeme zlepšit tyhle. Náš vrchní agent. Snížení nákazy. Příjmy ze všech budov. Bych tě mohl nasadit u sebe vlastně, že jo. Přirozené ztráty pro obránce minus 3% při oblehání v této oblasti. Přirozené ztráty minus 3% pro obránce při oblehání. Jo, tak to je
pro nás, ale my nejsme obránci. Počet průlomů se zvýší o 2. OK. To je takový všechno jako k ničemu víceméně. Godric, příjmy z nájezdu, příjmy splnění, budeme plnit s Godricem stejně, potřebujeme. Dobře, necháme to takhle, uvidíme, co z toho vznikne. Jasně, on na něj zautočil a my jsme v dosahu, takže můžeme jakoby se účastnit z té bitvy. Má zajímavou armádu. Ale ne, to nemá cenu tohle řešit, takže automaticky. Dostaneme z toho něco, my. Ale něco nějaký drobný, jo. To nemá cenu bojovnost takhle snižovat zbytečně. Doplníme ztrát. Ztráty nemáme žádný. Počkej. Jo. Počkej. Azrol plivač, kdo to je? Co to je? Kde se vzal? Není on z toho sídla náhodou, protože já nemám žádný troly, že jo, jako jednotky. To on bude z toho sídla. OK. Což znamená, že je mi jedno, jestli bude mít sníženou bojovnost. Musím si pak podívat. A! Co pak chceš? Mírová smlouva. Platby 500. Ne, já chci vyplenit, že jo? To jejich sídlo tam. Můžeme nic jinýho. Kašlu na tebe. Já tě chci vyplnit. To je on. Jo, to je on. Tam měl orčí válečníky. Počkej, jak to, že... co se to tam děje v tom průsmyku, kde jsme? Jak to, že není součástí naší bojové armády ten... ta obraná armáda z toho, z té vesnice, z té osady. Možná se nepočítá asi, ale jako asi se určitě nepočítá do těch podzemních bitev, no. Ale, OK, co teď? Odmítnout to? Jsem zjistil, že máme možnost to odmítnout. Protože to je jako nabídka, že jo, on tam prochází a my ho můžeme přepadnout. Takže jako si můžeme vybrat, jo, nebo ne, nebo jo, nebo ne. A, já teďka tak zjišťuju, koukám, my útočíme, takže katapult máme k ničemu. Máme 2 jízdní regimenty proti jeho 3. Máme docela silnou pěchotu, ale oslabenýho dračáka. Ale on je ještě slabší. A level 4 jenom. Ale je to šermíř. Ale toho snad zabijeme brzo. Střelci. Jdeme na to, ať si zabojujeme zase. Jako upřímně, kdybych to hrál sám, tak to dám automaticky vyřešit a nějak se tady tím nezastavuju, ale ať je sranda. Ať je sranda tak nějaká, protože teďka nás si myslím v nejbližší době příliš nějaký boje nečekaj. To je super. Takže hele, vás dáme na čelo, jo? Pánové, vás dáme na čelo. Jak oni to mají? Budeme rozestavovat
4, ne, budeme rozestavovat takhle. Takhle, dobře. Tyhle jednotky dáme hezky na střed. Do toho, ale rovně se rozestavte, pánové, tyhle jsme se učili ve škole pro rozestavování zelenokošců. A katapult nám bude na nic. Možná s ním pojedem. Tak. A teď se to celý se to akorát Nebudu sprostej. Já furt zapomínám, že tím prostě jednoduchým pravým kliknutím ona si to ta hra pak srovná prostě sama podle toho svého debilního rozvržení. A že musím furt altem, to je prostě ten systém mi přijde v určitých situacích tak neintuitivní, že jsem z toho docela nešťastný. Ach jo. Naše perfektní formace, která by určitě znamenala jasný úspěch v bitvě. Proč tahle jednotka je najednou... Tak, jízda, sup. Katapulty jdou úplně někam do prdele. Ale vy už běžte katapulty. Tihle se tady srovnali jako... Kašlem na to. Jdeme. Ale pomalu jdeme, protože... To bude... Trvat, než tam dojdou. Co oni tady mají? Ach jo, to jsou vždycky problémy s tímhle. Ty si dali asi trošku speedu nebo něco. Krapet naspeedovaný, dobře. Ta jízda vlevo je taková nebezpečná, jízda vpravo. Ale mají střelců vpravo. Oni mají střelce na středu, oni totiž nemají pěchotu, takže... Ty naše regimenty tam projdou docela easy. Ale proč vy jako se tady flákáte? Katapulty, neflákejte se. Wow, to mi říkáš teď po 24 dílech, že... Ty katapulty jsou docela jako rychlý. A jsou zase tak jako pomalý. Kam ty jejich střelci zase dosáhnou? Zase sem? Asi jo. Zmizeli teďka? Ne, běžte pomalu, běžte. Oh boy. Zautočte na ně. Katapulty. Palte, proč ne? Dračáku, kde seš? Běž. A vypal na ně. On je uprostřed. Běž. On se nic nestalo, aha. Dobře, akorát nevím, proč tady stojíme a... Neutočíme. To teda nevím. Ach jo. Tak. Dobrý, už to můžeme asi odlokovat. Zautočte na ně. Kam jdeš, ty vole? Dračák se rozhodl, že půjde. Že prostě půjde.
tyhle jdou z nějakého důvodu pomalu. Wolf Riders se tady honí s těma jejich střelcema. Tyhle jdou, proč? Tak. Nepřátelský šlechtic je mrtev. A... teď prosím tě, tref se aspoň jednou s tím svým kouzlem. No! Tak tomu říkám trefa. A tady máme nějakou party. Akorát pánové zapomněli, že by měli jít bojovat! A hezky, hezky, hezky. O. O. Akorát kdyby tam nebyla ta hnusná značka, tak by bylo lepší. This stinks. To nestinkuje, to je smrdí, to je vítězství, víš, tak voní výhra. A ještě na tyhle zautočíme hezky. A počkej, může vám dát, nemůže, nemáme už magii, škoda. A katapulty furt střílej. Autočte na ně! Goblini jezdci! Masakr! Pobijte je! Počkejte, utočte na ně. Nemůžete? Nemůžu to ovládat, když? Můžu to ovládat. Tak proč na ně neutočí? Palte. Všechny je zapte, všechny je totálně. Zmasakrujte. Tak. A je dobrý, to už stačí. Oh, půlnoc v pozemních chodbách, další achievementy, blaho, my dneska nějak jdeme. V rámci jedné kapitě vyhraj 5 bitev. Aha. Tak je ten achievement jako, no tak gratuluju, hraješ hru, tak tady máš achievement. 83 jenom ztrát, to je hezký. To nebylo zas tak jako, bylo to poměrně vyrovnaný, ale oni měli fakt blbý složení jednotek. To bylo pro ně nevýhodné. Ty goblinní střelci, ať už jízdní nebo nejízdní, jsou fakt k ničemu. A naše pěchota teda... Oh, to je hezký. Dračáků, kolik ty máš bojovnost? Ty máš vysokou bojovnost. Jenom 5 to. Potřebujeme doplnit stavy. Tam se to doplňuje nějak pomalu. Takže doplníme. Nepřítel zabit v bitvě. Jasně. Nájezd. Kde zase? Jo, tady. Dobře. Zase krvavá kopí tam vznikla. A vidíš to, jasně, zase švindlíř. Ou. Tlouková sekera. Ou, to je dobrá sekera. Sakra, budu se zase prolejzat půl hodiny ty naše předměty a věci, což se mi nechce teďka dělat. Takže se přesuneme sem a přesuneme se s Grimgorem do Kragu. Tam hezky doplníme naše stavy, což je tak ideální. Tady postavíme asi tohle. Asi určitě. A vzhledem k tomu, že tohle celý už je naše, tak můžeme se hezky vrhnout tady na Karak Asgal. Hlavní město toho. Hele, možná bychom... Počkej. V té diplomaci. Já... Ten pokřivený měsíc má válečnou koordinaci na koho? Na tesáky asi, že jo? Co kdybys měl válečnou koordinaci? Protože to je tvoje, tak ať si to tady spojíš, tak jdi na ty lepkobere. Na ty lepkobery, protože těma já fakt jako... Třeba nechci mít nic společného, takže jdi na ně. Tak a... Jak jsou na tom trpajzlíci? Úroveň síly 8. My jsme trojka jenom, jo. Kdo je první? První jsou hrabata, jasně. Druzí jsou lidi. Říče. Okay. Máme s někým jako fajn vztahy. S pokřiveným měsícem. A teda s tím orčím klanem. Ten orčí klan, kdybychom ho přijali do konfederace, tak to budeme ještě víc v mínusu, vzhledem k tomu, že oni mají armádu,
nějaký pocit. Kou větší, to je jedna, a mají někde ještě druhou, myslím, že a ke pocit, že ty příjmy by se nám nějak nevyrovnaly. Zhoršilo by se to, si myslím, akorát. Hej jo, tak. No a my půjdeme. Půjdeme. My půjdeme na jich. To tady dokončíme. Tady se teda chystá zase armáda velká. Pevně jak vrahoun. Tady asi neprojdeme, asi určitě. Takže buď to můžeme obejít, anebo to vzít tudyma. Což jsem měl vzít asi spíš tudyma takhle. Ale tak se, tam jsem nemohl jít dál, tak to je jedno. A mohl jsem podzemní a dojít sem. Ale tak to je na stejno. Možná podzemní pohybem pak projdu sem. Uvidíme. Grimgore. Mě by zajímalo, že když nám dvakrát teďka zemřel vák po sobě. Jestli, proč má tak, aha, on se mu stýská po vágu, tak má nižší bojovnost, za kolo, ty kráso. No teď by mě právě zajímalo, protože nám skončil vák v momentě, kdy jsme měli ještě nad 80 bojovnost, což je nějaký pofidérní, ale budíš. A vák získáváte, když dosáhnete vlastně té maximální bojovnosti, že jo? Myslím, že jo, jo. Tak musíme asi získat, co když klesneme pod 80? Říkej, jakmile bojovnost této armády vystoupá na 80 a pokud má daná armáda 17 nebo více jednotek, objeví se nová armáda vák. Aha, proto, ty vole, já jsem debil. A vy jste mi to psali už určitě několikrát a vzhledem tomu, že to natáčím v jeden den, tak jsem si to, že jo, tak to neovlivním nějak tu svoji reakci teďka ve videu, ale už to vím, protože nemáme 17 jednotek, máme jenom 16, fuck. Nemůžu verbovat. Ale tady jsme to, o to jsme přišli, protože nám to zničili. Dobře, už vím, už jsem doma, už mi to nemusíte psát, jasně. Dobře, tak to je všechno, ne, ještě nahoře, ještě tady máme tebe. Ty už konečně, drtiči, by ses měl dostat teda domů. Snad. Ta! Ah, výborně, doplníme stavy, což nás bude stát teda zase peníze. OK. Na mase jsem chtěl poslat možná k sobě, že jo? Dneska fakt ten jde. Na mas, ty máš, tobě jsem dal tohle, přímý ze všech budov, zdejší oblast, což by nám mohlo přidat peníze 504 384 4. Kdybychom tě poslali sem, a už tě nemůžeme nasadit, nevadí. Příště na masy, tak tě nasadíme a měli bychom získat víc peněz snad. Dobře. Tady máme teda hradby ve Valině Žalu, to je super, tam se nějak zvedla obrovský posádka, pevnost pokroucený zub. Tam to jde nahoru. Totemový sloup. Jo, a počkej, ale to je doplňování ztrát jako v čem? Jako v tom sídle nebo jako v provincii? To už nepíšu, asi v sídle, co? Akarak Azgul. Můžeme tohle postavit. Akorát tam vzniká ta vzpoura. Tam brzy vznikne vzpoura, se kterou si ovšem poradí Grimgor. Tam půjde. Dobře. On zatím naštěstí díky tomu, že je v tom sídle, tak zvedne poslušnost trošku. A pak se poradíme s tou vzpourou. Tamhle. Dračák. Hele, ten taky této armády, takže ten taky může jako mít vák. Může mít všichni vák, jo? Jízdu bych potřeboval.
No, tady neotevřu. To tady neotevřu, protože nemám místo, ale to se, jakmile se postaví tohle, tak tady bych možná mohl postavit na jízdní regimenty budovy. Tak, dobře, konec, Zubar. Nechci. Proč? Ta provincie je v háji, už ta už je kaput, ta je mrtvá. A ta říše by se měla začít pouštět do těch pířích hrabat, jako upřímně si myslím. Co? By se měli začít trošku dělat brejgl. Tak, pokřivený měsíc jde na Lepkobery. Oni navíc by si tam měli bojovat, protože tam mají sídlo hnedka. Dobře, chov kanců, aha. Jasně. Oh. Září temného měsíce, tvý válečný průkl na cizí území, ale nevedou se příliš dobře, narazené, blá, blá, blá. Riskovat hněv temný měsíc každý, když... Pokladnice minus 1500. Jsme na tom teďka docela dobře. Tři kola. Budu točit na někoho? V následujících třech kolech. Nebudu moc verbovat, já potřebuji naverbovat. Jedem na jistotu. Ale to je pěkný docela to město těch lidí. Jo, to je hezký. Tak, počkej, hele, uvidíme, nasadíme, jak se to zvedne. Se nějak extra nezvedlo. Počkej. Modifikuje šanci na úspěch nepřátelského hrdiny, dobře. Ovšem... Zdejší oblast. Jakože tady je nasazení, ne? To je jako, že je přítomen v té oblasti, nebo že je přítomen v tom... To je vždycky formulace, která nic úplně nevysvětluje. Dobře, velká páka. Snížení doby nabíjení pro artilérii, to nepoužíváme. Síla zbraní pro obří jednotky, pro jednotky trolů. Ach jo. Tohle nám odemkne tohle, což dává rychlost pro válečné vozy, Příjmy z nájezdů, množství kořistí po bitvě. Goblinní dílna. My máme goblinní dílnu, ne? Nemáme, asi máme, že jo? No, postavíme těžké palice. To bude stačit. Tak. Můžeme? Když přepneme na podzemní, tak nám to nic nedá. Jdeme na pochodové. Se přesuneme hezky. Co tady dál? Tady ale, jak se tam dostaneme? Musíme takhle to celý obejít, to je na prd. A je vás přesuneme sem. A se potkáte s dračákem, to je super. Grimgor. Ještě pár kol. Kdo je na tom nejhůř? Nejhůř jsi na tom ty tři kola ještě. Dobře. Ty jsi zde. Ty by ses mohl usídlit tady v té oblasti, protože ty hlavně potřebuješ sakra más cestovalý. A tak pomalej. Neskutečně pomalej. Tady ještě jedno kolo zbývá. Drikon. Tady můžeme upgradeovat za 1300. Dobře. Tady se to staví, tady stavět nic nemůžeme, tady leda tohle, tento tomový sloup. Jo, počkejte, já furt mám pocit, že ten Valin žel je spojený s tím kragem, ono to tak není. No, my tady můžeme něco postavit železní skále, můžeme něco postavit, co můžeme postavit železní skále?
železní skále bychom mohli postavit tohle. Ty kance konečně. Jenže to bychom potřebovali co? To bychom potřebovali třetí úroveň. A třetí úroveň nemáme, protože nemáme přebytek obyvatelstva. Ne, máme, ale nemáme peníze. Fuck. Za 13 můžeme postavit tohle, což nám přidá nějaký prašule. Grimgore, hele, jak ty máš? Ty potřebuješ bojovat brzo. Ty potřebuješ brzo bojovat. Tak. Postavíme, zastavíme a to bude všechno. To bude všechno pro tuhle epizodu. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.